svítání, ten magický okamžik každého dne, kdy příkrov tmy se pomalu zvedá a vše se začíná probouzet. Když první paprsky těší mrají na víčkách a ptáci pějí sonety slunci na pozdrav. Tak začíná ten nový den, vždy a znova den po dni, beze změn, bez ohledu na lidskou pomíjivost. Zima tohoto roku se ani zimou nazývat moc nedá. Je to spíše neurčité období s převážně aprílovým počasím. A tak není divu, že jsem přivítal předpověď, která slibovala na sobotu krásné počasí. Ranní teploty se sice pohybovaly lehce pod bodem mrazu, ale to mi nebylo překážkou, a tak jsem vyrazil do nedalekého pohoří Švábská Alba. A první zastávkou byla zřícenina hradu pánů z Melchingenu. Hrad se vypíná ve svahu 820 metrů nad mořem nad stejnojmenou vesnicí Melchingen. První zmínka je údajně z roku 1254, kdy od württemberského hraběte získal tento hrad Burghard z Melchingenu. Jeho pečeť, stříbrná křídla na modrém podkladu, měla být důkazem o příbuzenském vztahu s pány z Holštejna a Lichtenštejna. Jedním z pánů pozdější doby měl být i rytíř Hugo z Melchingenu, který se jakožto velitel švábských žoldnéřů zúčastnil roku 1363 bitvy dvou italských znepřátelených měst Sieny a Turína. Na radnici města Sieny je dokonce velkoformátové plátno, na němž je zobrazeno vítězství nad Turínem a ukořistění jejich zástavy právě rytířem Hugem z Melchingenu. Již roku 1504 je hrad uváděn jako zřícený. To, zda hrad někdo zbořil, nebo se jako mnohé další v té době nechal pouze schátrat, nikde dochováno není. V další zastávce, kterou byla zřícenina hradu Holštejn, jsem to měl po lesních i polních cestách 6 kilometrů. Celé pohoří Švábská Alba je tvořeno vápenci, které se usazovaly na dně Mělkého moře v období jury. Toto horstvo se táhne v severozápadním směru od Bodamského jezera až k městu Aalen. Nejvyšším bodem je pak hora Lemberg s výškou 1015 metrů. Cesta mě zavedla i k říčce Lauchern, na které se v minulosti v hojném počtu vyskytovaly vodní mlýny. Do dnešních dnů se pak zachovaly v tomto údolí pouze dva. Jelikož se jedná o rozsáhlou krasovou oblast, nachází se zde velké množství podzemních řek, které však do dnešní doby nebyly podrobně zmapovány. Většina místních toků vytéká z podzemí už mnohdy jako hotová říčka či řeka. Na rozdíl od Schwarzwaldu zde není hustá síť potoků ani pramenů. Ale vše se odehrává skrytě v podzemí. Těmto prameništím tu říkají tepfe neboli hrnce, odborně označené jako vyvěračky. Zříceninu hradu Holštejn jsem se toho opravdu moc nedozvěděl.
Postaven byl okolo roku 1275 pány z Holštejna. Z jižní a východní strany byl chráněn nejen hradbou, ale i hlubokým příkopem. Také měl jednu zajímavost. Ve skále uprostřed hradu se nacházel komplex jeskyní, které byly využívány jako skladiště. Dále tu bylo rozsáhlé klenuté sklepení, stáje, hradní nádvoří a hlavně velký opevněný obytný prostor. Do dnešních dnů se dochovaly však jen zbytky zdí, které jsou tak jen chabou připomínkou slávy dávných dob. Na skáze hradu se podepsal hrabě Friedrich von Zollern, který jej roku 1585 nechal zbourat. V tomto pohoří se skrývá velká spousta zřícených hradů z bohaté historie této krajiny, která je také protkána sítí jeskyň a krasových útvarů. Je zde velká spousta turistických tras, ať už pro pěší či cykloturistiku. Na svazích jsou hojně k vidění pastviny, na kterých je možné vidět hlavně v létě stáda ovcí i s ovčáky a jejich psy. Dalším zastavením na mé trase byl pozůstatek hradu Hohenerpfingen. Tento hrad byl postaven pravděpodobně v druhé polovině 12. století a do dnešních dob se dochovaly pouze do skály vytesané příkopy a část obranné obytné věže, ze které dnes vyrůstá statný strom a drží tak pomyslnou poslední stráž. Hrad sehrál svou roli v mocenských půtkách, kterých se nakonec prosadili Württembergové. Během městské války mezi léty 1387 a 1389 byl pravděpodobně zbořen. Následně byl hrabětem Friedrichem von Württemberg užívan jako stáje pro koně, nikdy už však nebyl opraven. Švábská Alba skrývá ještě mnohá podobná údolí, jimiž se vlní říčky s průzračnou krasovou vodou, nad nimiž se v lesích skrývají pozůstatky hradů z dob udatných rytířů a ctnostných panen a kterými vedou stezky za poznáním pro historické nadšence, ale i pro ty, kteří hledají v krajině jen klid a odpočinutí od každodenního schonu. Tak zase příště, nashledanou.